Krásné sobotní ráno, vážení přátelé, vážení chcimíři, všichni dobří rodáci, mý drazí slované. Moc vás všechny vítám u vašich oblíbených ranních komentovaných zpráv a pevně věřím, že v tuto nekřesťanskou hodinu ještě spíte a ti z vás, co jedete do práce, tak abyste byli brzy doma mohli jste alespoň trochu odpočinout. Do mě už tady drnká drcá Artuš, takže ten vás také moc zdraví a přátelé, jdeme na zprávy. Europoslanec Hlaváček se snaží na poslední chvíli zastavit obchodní dohodu s Ukrajinou, píše o tom politiko. Hlaváček je znám jako věrný spojenec Andreje Babiše a upřímně říkám, že pokud by se mu to povedlo, tak je to majstrštyk a bylo by to super, protože je to velmi nespravedlivé vůči zemím, které také nejsou součástí Evropské unie a musí clít a provádět jiné úkony mnohdy šikanózní, ale to tak je, protože jestliže tady je nastavený nějaký jednotný trh a pravidla, tak by se měla dodržovat, ale jak dobře víme, mezi slepými jednookým králem. Britům docházejí námořníci, rekrutují i neplavce. No tak, všude je nedostatek lidí a námořník rozhodně by v moři stejně toho moc nevydržel bez vesty, to víme i z minulosti. Takže proč by tam nemohli být námořníci, neplavci? <laughs> Budou brzo taky letci, kteří nebudou muset umět létat. Tady mám taky takovou zajímavou zprávu a až na ní narazím, tak hned pochopíte, o co jde. Jo, Javier, posiluje vztahy se západem. Argentína žádá o připojení k Severoatlantické alianci, říká argentinský prezident. Tak on je takový hodně excentrický, takový anarchokapitalista, bych ho nazval, velmi zvláštní člověk. bude vidět teprve v budoucnosti, jestli Argentína udělala dobře, že si ho zvolila do svého čela, zatím to tam teda seká jak baťa cvičky, všechno uvidíme. Každopádně Argentína v Severoatlantické alianci, to si myslím, že nehrozí, ale co my víme, jak padne Pax Amerikána, tak třeba je něco takového klidně možné. Ovšem otázka je, jak se to potom bude krýt například s Brixem podobně. No nic, přátelé, necháme se překvapit. Fico našel slabé místo opozice v křesťanských demokratech. Ano, KDH, které se vrátilo zpátky, do parlamentu, tak teď několikrát hlasovali společně s vládou, s vládními poslanci a poslankyněmi a je to pochopitelné, teď, jak oni se tam musí cítit, pokud je to strana tradičních hodnot, no tak Mezi těmi progresivistickými šílenci barevnými, no tak to musí být úplně hotový z toho, ne? Takže je jasné, že se více překlánějí k vládě. Vůbec bych se nedivil, kdyby rozšířili koalici. Vůbec, protože samozřejmě, čím je větší ta koalice, tak jsou sice větší problémy také, ale zároveň potom snadněji procházejí zákony, zvláště pokud potřebujete dělat zákony, které jsou ústavními zákony. Je to absurdní, ale jsou oblasti, kde se musí s Ruskem spolupracovat. Pardon, na tom přece není vůbec nic absurdního. Samozřejmě, mimo to, co se nepřiznává jako energetika a tak dále, tak jde hlavně o boj s terorismem. To je naprosto pochopitelné a vůbec nechápu, proč vždycky ty novináři k tomu musí dát nějaký přídomek jako fascinace toho, že fuj, byl s tím ruským vošklivy my se vůbec nespíme o ničem bavit. Jo? Jako, já to chápu na Ukrajině, ale nechápu to tady u nás, jako, co my s tím máme společného. Že? No, to, že nás tam zatahují. Vzpomínáte si, přátelé, jak se admirální generál zranil v obličeji a natrhl si obočí? Tak víme, z čeho to je, protože byl ve zbrojovce a zkoušel tam nějakou pušku nebo samopal. Tak to je docela zvláštní, že čtyřhvězdičkový generál, což je nejvyšší hodnost u nás, armádního generála, maršály tu nemáme, ani admirály. Tak že se mu něco takového stane. To by mě zajímalo, teda, jak to dělal, když byl v aktivní službě. No jenom, že on ten samopal nebo pušku nedržel v ruce určitě tak 15 let, co si budeme povídat. Já tady navážu takovou zajímavou zprávou: to je tak rok a půl zpátky, jsme se tady o tom bavili, jak tam ti někteří dobrovolníci drancovali a vykrádali ty opuštěné baráky a trezory. Jo. A dobrovolník, který kradl na Ukrajině, půjde zřejmě k soudu a hrozí mu 20 let vězení. Jo. To, je, to, je, to je nádherný. A teď musím přečíst tu stať, protože ta fakt stojí za to. Co jsem mluvil s ukrajinskou policií, tak já jsem se doznal, že ty věci u sebe mám. Vysvětlil jsem jim situaci, že nám bylo řečeno, že válečná kořist je válečnou kořistí. Tak to jsme fungovali prostě všichni, jak Ukrajinci, tak Arabové, Turci, všichni, kdo bojovali na ukrajinské straně. <laughs> Vzali si tam třeba Harleje a odjeli s ním do Kyjeva, omlouval svůj čin. Mluvčí dobrovolnické jednotky Karpatská Sič, Vasilina Nakonečná potvrdila, že Filip Siman u sebe měl krané věci, ale že by k tomu měl povolení. Odmítla. <laughs> to je krásný přátelé, to se mi moc líbí. Jinak začaly největší volby na světě, takže v Indii, a budou trvat 6 týdnů. Tak pochopitelně všechny ty provincie, než se to všechno nasčítá, je tam miliarda přes miliardu lidí, Bůh ví, kolik se tam nakonec bude, se 1,5 miliardy, to je otázka. Každopádně je pochopitelné, že takové volby zvládnout, to je majstršty, která to se na to zvědaví, jak to dopadne, ale já jsem v tomhle úplně klidný, tam obhájí pozice nynější premiér. Co asi tak Uršula řekla Petrovi? Uršula van der Leyen a Petr Fialenko, Hrát velké divadlo Česká republika může jen tehdy, když má velké herce. <laughs> Já jsem si myslel, že velké politiky, osobnosti a tak dále, ale ono už je to herectví vlastně v podstatě. Tak to jo, tomu bych, i věřil, že to tak je. Každopádně jde o eurokomisaře či eurokomisařku. My tam vždycky umíme dát opravdu jako super lidi, kteří za to stojí. Vzpomeňme na bývalého premiéra Špidlu například a tak. Každopádně tam se teď bojuje v okorítka. Tam je prasečí syndrom úplně naplno rozvinutý a rozjetý, protože tam mezi sebou soupeří teď konesty teda to ten stan dostane, nedostane a tak dále. Ovšem, kde už se dostalo násobně předražený nákup kulometů za 1,5 miliardy korun, jak se ministrně války fotila s kulometem a s rouškou na ústech, moc hezký. Ministerstvo obrany uzavřelo několik smluv na dodávky tisícovky kulometů Minimy za 1,5 miliardy. Kulomety nedodával belgický výrobce, ale česká firma CB Service Centrum. No a Querulant je na základě faktů a dat přesvědčen, že nákup je násobně předražený. <laughs> prostě, přátelé, ty armádní zakázky u nás to stojí za to, to si řekněme otevřeně, to je nádherný lis tam se člověk opravdu nasosá ale jak vidíme, tak pořád to nestačí a je třeba ještě více. Česká republika našla způsob, jak využít peníze ze slovenské sbírky na munici, řekl Pětr Fialenko no to mi bylo jasné jako, jak jde o to utratit penízky tak to oni ví okamžitě a vůbec jsem nepochyboval o tom, že teď už je tam přes 2 miliony eur, co vybrali Slovenky a Slováci mezi sebou munici a pro Ukrajinu. Každopádně teda bude to přes nás, tak to bude krásný, nádherný, to by mě zajímalo, kolik neziskovek se na tom ještě jako trošku přisosá po cestě a kolik bude ta konečná částka. Stoltenberg, generální tajemník Severoatlantické aliance, Země na to dají Ukrajině další protizdušné systémy a také peníze, no tak hlavně ty peníze. To je potřeba, ty protizdušné systémy, to už se nějak jako splaší, ale ty peníze, ať je kam spát pěkně do těch madrací jak kupovat ty baráčky přes ty milenky a drahá vozidla, G, S, sedmičkový bávar, je to krásný, nádherný život, jako být tam teď poslance nebo poslankyní, to musí být něco nádherného, přátelé. To se nikomu ani nezdálo. Akorát jako nesmíte u toho mlaskat, jak bylo u Zlaté podkovy. Žrát můžeš, ale nemlaskat, protože pak taky můžete skončit v přední linii, protože když se někdo veme třeba víc než jako kolega a tomu kolegovi se to moc nelíbí, tak ho hned napráská a šup a už je tam v trestanecký brigádě. No, Tohle je to, co jsem předtím říkal, že vám ještě řeknu. Spojené státy americké přepsali historii. Stíhačka pilotovaná umělou inteligencí svedla souboj s člověkem a vyhrála bylo to na stíhačkách F-16, i když teda novinky, nevím proč, dali obrázek F35, no protože to je nejlepší holka Aliance, tak ji tam museli dát, každopádně tohle bylo na F16 a tohle je věc, které já se velmi děsím, protože ta umělá inteligence v rukou takových šílenců to může taky napáchat spoustu škod. V Litvě tam je teď velké cvičení, přátelé, Budou tam obří manévry, dokonce dvoje manévry, účastní se jich 20 tisíc vojáků, včetně těch aliančních. A povolává po Balcká země 2,5 tisíce mužů z aktivních záloh. No tak to bude nádherný cvičeníčko. To je vidět, jak teď jako furt nejsou ty peníze jo, pro tu Ukrajinu. Se říká, ale cvičíme pořád. Já mi to přijde, že to je vlastně jako takové soustavné, cvičení. A ještě na to můžeme koukat online, přátelé. Tak to dneska máme. Já jsem zrovna včera, jsme to řešili s Barunkou, věď Artuši, a jsme říkali, to je neuvěřitelný, jako napadlo by vás někdy, že budete jako přispívat na válku. Že existuje vůbec ta možnost, že můžete přispět na válku. To je prostě neskutečný úplně. Ale bohužel je to tak, Artíku. Takový jsou lidi blázniví. No a to zakončíme takovou hezkou bláznivou zprávou. Z brněnské drbny jsem se dozvěděl, inscenace divadlo Polárka nabídne pohádku, ve které se do sebe zakoukají dva princové, ale přitom tuto skutečnost nijak netematizuje a nijak se nad tím nepozastavuje. Pohádka ukazuje jiný vztahový a rodinný model, než je ten většinový a nabádá k toleranci. No to je nádherný. Ještě třeba dvě princezny by se mohly brát a jedna by mohla zjistit, že je nebinární. Veď, Artuši, to by bylo něco. Přátelé, mějte se krásně, dávejte na sebe všichni pozor, opatrujte se a brzy zase viděnou.